ty zásadní festáky jsme slyšeli. Ty jsi říkala dokonce, že se chystáš na Session Joy. Tak se chystáš, prosím tě, co chystáš? No, chystám si speciální obleček. Ne. To je asi takový hlavní bod, no. Aha. A ty to děláš často takhle, že máš své speciální oblečky? Určitě. To je moje záliba. Teda jo, ty jsi normálně party girl a ty prostě vždycky na těch parties asi záříš, viď? No to by No to je, hele, bomba. Tak ale přeju ti, ať ti všechno party mířou, ať se skvěle bavíš. A děkuji ti, že jsi byla teď v party time. A měj se hezky a zase někdy ahoj. Ahoj, ty taky. Party time na Fajn rádiu a